Kurva. Zkouška. Já to tu taky vydám. Teď nevím a doufám, že mi jede mikrofon. Boxík. Doufám, že tady aspoň co bude. Já nevím, jak je tento skin dobrý. Polepocím. Jako bude se to někdy hodit, ale teď na to séru. Kojny. Já jsem nějakou postavu. Já už jsem natáčel. Ale to jsem úplně jiný hlas a moc jsem nehrál hry. Možná někdy vám dám odkaz na svůj plný kanál, i když vím, že to není moc dobrý nápad. Dáme si sova a zkusíme to. Budeme natáčet hry asi bude to, co budete chtít. Já prostě moc nehrál, jenom teďka to bude asi nejlepší video, jak se vám ukázat, protože Brawl jsem hrál 5 let v kuse. No prostě jsem to hrával. Možná ještě nějaký skill tam bude. Jenom zrovna ubravka nebudu moc mluvit, protože se budu soustředit. Ale kdybyste slyšeli klikání, tak prostě klikám, no. Já nevím, jak moc tady bude zvuk. A když tak tady to video prostě nevidíte, no. Tak. Jedna hra. 2 minuty, uděláme video na 10 minut a potom zase uvidíme. Můžete vidět, jak toto je úplně nový účet. A úplně nový telefon. Takže jinak bych natáčel na svůj hlavní kanál, na který už se nedostanu. Nebo dostanu, ale je to víc na píču. Možná tady občas uslyšíte spusty slovo a věřím tomu, že moc lidem to asi vadit nebude, když se podívám na českou scénu. Dáme rankedy. Otevřeme si Star Drop a jdem. Já nemám rád Hotzone. Máte si co chcete, ale já nemám rád Hotzone. Teď já si vezmu asi... Ne, nezáme si to vezmu. A ty jsem třeba ho. No, to mi uhád, co jsem ještě. Protože já mám rád tady tu postavičku s tím jedným okem. No prostě tu, co mám já. Takže já se snažím hlavně mluvit, když tak budu mít prostě ohovně, no tak. Lepší, než kdybych držel hubu, kurva. Dobrý. Ten tým to udrží na chvilku. OK. Celkem dobrý tým. Teď já nebudu moc mluvit, protože se budu spíš soustředit. Bych aspoň chvilku přežil tak nějak. Jak jsem řekl, že možná tam ještě nějaký skill bude, tak už si nejsem tak moc jistý. Ale jo, něco tam bude. Auto aim pozad dokážu, tak. Zkusíme na výpravu. Nevadí, no. Tak a jej.
Tak. Zkusíme dát ještě jednu hru. Snažím se nebýt moc toxic. Já nebývám moc toxic, ale tak no. Jaká možná. Možná bude i videa s lidma různýma. Třeba stopem. A tak dál. Já tu postavičku moc neumím. Ale má za ní hrou. Okay, máme dobrou trojici. Budeme to udělat vysválně tak. Že máme, myslím, že útočníka a toho, ten no. Kdo ví, tak ví. Já teďka to nebudu moc vysvětlovat. Snažím přežít. To jsem moc toho nežil. Ještě 10 minut. Možná budou i delší videa než 10 minut. Některý to píč. Nevadí. Kdyby byl špatný zvuk, tak já mám normálně prst na mikráku vždycky, když hraju, kdyby teď je... Kdybych míň melet a víc hrát, ještě ten zvuk můžu dodělat tomu potom. Kdyby si s tím víc vyhrál, ale teď budu asi spokojený s tím, hele. A uvidíme, jaký tam bude zvuk. Dobrý, aspoň tady jsem aspoň něco udělal. A ještě 2 minuty, to vždycky ještě něco otevřu. Myslím, že to nikoho pode mě nezajímá, ale někoho může zajímat. Co si za chvilku budu mít postavičku novou. Já nevím, jako pokud uděláme zbrávka sérii, tak toto bude první díl, no. Mám na tebe skin. Mám novou postavičku. A tak i na tyhle mám skin a nemám ani tu postavu. To je ten největší problém, teď já si teď odehraju jednu hru a ukončíme video, asi, hele, uvidíš se, bude to první video, začneme to bravkem, od seba. Nevadí. Nevím, ty cápek vzal kouta. Když není špatná postava, ale no. S mým aimem jsem ho neměl nikdy rád. Jo, jako dá se na ně dobře pusovat. Pušovat se dalo dobře. Já vždycky hlavně zašel třeba, jo. Já jsem vždycky 100% měl jsem jistý, že mám sevinu a vždycky jsem na ní byl zaučený. Kdo všichni mají ševinu a koukají se na to video, tak můžu dát like. Deset minut už má toto video
Ale to je jedno, já si to stejně odehraju. Protože sám mě nebaví, když někdo začne hru a potom to nedokončí ve tým videu. Takže... Kurva. Yes, dobrý. Dobrý. To mě sere. Kabum. Se snaží. To všechny zabít, tak. Teď by se nějak udělal abilitu a celou to s tou hypekou do bedných. Nevadí. Hrávám něco rodky rampálka a to další. Já si to dělám tu jednu abilitu a zničím tu bednu prostě, no. Fakt, že ještě mám. Ještě víte co, tak to poklíte a jedu a jedu prostě na ně. Tak dobrý, no. Cápek tam byl, sice jsem vůbec o něm nevěděl. Silver, OK. OK. Nech mě hrát, jo, bomba. OK. Mohl by to dostat celkem dost, co? Na 13. A jo, mám něco otevřený, nevadí. Ani nevím. OK, a teď asi stejně využívat nebudu. Nebudu z toho to naset si na opening. Tady to, když člověk bude furt hledánky, tak to má hned. To je jako sorry, ale toto je moc jednoduchý. Toto je zrovna jediná věc, to by si nikdy nekoupil. Za jako nejzavadný. Takže prostě uděláme toto. Máme postavičku. Doufám, že jsem teďka nepřišel o to. Nechme maxku. No, max nebo vemte si tak chcete. Já tomu říkám max. Jí říkám max. To je jedno. Půjdem do shopu. Vezmem si tohle. A s tím asi budeme možná ukončovat každý video. Vezmeme ještě toto. OK. A čau.